Tohle je reálný létající duch, který se vznáší pomocí dronu a s ním budu pořádně strašit lidi a natočím jejich reakci. Jako první přiletím na dětské hřiště. O, tak tohle se povedlo, ale mám nápad. Schovám se a počkám na kamaráda. Skvělý, klikni na odběr, pokud chceš, abych létal znovu, ale v noci.